Jak početný má být vládní kabinet a kolik vlastně stát potřebuje ministerstev, aby zařídil potřebnou agendu a také servis pro lidi? O redukci ministerstev se mluví celkem pravidelně. Naposledy toto téma otevřel premiér Andrej Babiš, když chtěl sloučit ministerstvo dopravy s ministerstvem průmyslu a obchodu. Nakonec po několika dnech řekl, že to není tématem dne. Pro nás to ale téma bude a budeme se mu věnovat dnešním spektru. Vítejte. A diskutovat budou předsedové stran Petr Hanik, rozumní, dobrý den. Dobrý den. Také František Laudát, klub angažovaných nestraníků, dobrý den. Dobrý den. A Pavel Sehnal, ODA, dobrý den. Dobrý den, vážení diváci. Tak, pánové, téma je jasné. Počet ministerstev, počet úředníků, jak by, měla vypadat, jak by měl vypadat servis pro lidi. Začneme možná jednoduchou otázkou. Existuje klíč k tomu, kolik ministerstev je vlastně potřeba, pane Hanegu. Já si myslím, že neexistuje, no je to případ od případu. Když jsou koalice, tak je potřeba prostě tak ministrů asi víc. Když je to v podstatě jednodruhová vláda, tak ta ministerstva potřebná nejsou, ale nejdůležitější je, aby ministerstva byly servisem pro lidi, aby nebyly odkladištěm nějakých politiků, úředníků a tak dále. Já potom, až se dostaneme hlouběji do diskuze, tak bych měl určité návrhy na přeorganizování různých tedy subjektů těch ministerstv. Pane Laudáte, souhlasíte s tím, že těch proměných, které určují, kolik těch ministrů nakonec bude, je víc, že jednou věcí je právě to, jak možná jsou třeba složitá koaliční vědnávání. Já si myslím, že ten problém se musí úplně obrátit. Ta diskuze, jestli bude ten či onen počet ministrů, ten či onen počet ministerstv je úplně špatně. Vláda by měla říct, buď ve volebním programu, ministr, strana politická a vládnoucí, buď ve volebním programu, nebo okamžitě po volbách, my chceme, aby stát silným kvalifikovaným způsobem zajišťoval tyto funkce. A k tomu potom se dosazují, k těm konkrétním, zcela reálným náplním se dosazují ministerstva a ministři. Jo? Nemá smysl říkat, že samozřejmě, když si vezmeme Spojené státy, tak na tu velikost Většina států, dílčích států USA je prostě větší než Česká republika, často s násobkem počtu obyvatel nebo srovnatelně. Říkají, on má guverné 30 asistentů. No, jenže si uvědomme, že on řídí fakticky e, svým způsobem Českou republiku, jejich. To znamená, ta diskuze musí začít od toho, jaká je agenda, co stát má dělat silně a teprve potom prostě se má říct, a k tomu to budou vykonávat tolik a tolik počet minister, ministru. Při současné agendě a to, co se tady děje, vyníkem je jednoznačně, ať už je to Andrej Babiš nebo bývalý Sobotka nebo současně Hamáček, to znamená vládní koalice, nabývá počet úředníků. Já bych dnešní situaci charakterizoval České republiky, pokud se týká těchto diskuzí, stále méně výkonný státní moh, který je prostě přebujevý na velikost České republiky, ale to nejdůležitější je ještě určitě dostaneme k těm úředníkům, čistě o ta ministerstva. Pane sehnal, existuje klíč k tomu, jaký počet ministrů je ten správný? Ano, dnes těch ministerstev máme 14. Já si myslím, že na počtu ministerstva bych nic neměnil. Samozřejmě občana zajímá, jak ty ministerstva fungují. A já si myslím, že tady je spíše potřeba šáhnout do těch jednotlivých gestí těch ministerstev. Dneska asi občana zajímají zejména dvě věci. Bydlení a vzdělávání. A třeba to vzdělávání dneska je postaveno tak, že, že pod ministerstvo školství, kam vzdělávání patří, tak nám dneska na trh práce přijde tisíc právníků, 800 knihovníků, ale jenom 60 pokryvačů nebo 50 řezníků. To jsou čísla za celou Českou republiku. A z tohoto pohledu vidím, že teda ten, ten proces, který je pod ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, jak si generuje pracovní sílu, která potom těžko hledá uplatnění na trhu práce. Takže já bych možná popřeházel gestce mezi těmito dvěmi ministerství, ministerstvo školství a ministerstvo práce a úřady práce, to znamená spojení s trhem, bych třeba podřadil pod ministra, školství a naopak teda pod Ministerstvo práce a sociálních věcí bych více orientoval na dávky rodinné a sociální dávky. Takže zanechat stejný počet ministerstve, ale ty gesce Popřeházet, pospojovat tak, aby více odpovídaly tady generují pracovní sílu, ministerstvo školství, možná vzdělávání, protože to je celoživotní proces, a práce, a na druhé své dávky. To by měly být dvě ministerstva, ale přerozdělené kompetence. Pane Hanegu, souhlasíte s tím, že je potřeba spíše než redukovat ministerstva, podívat se na ty jednotlivé agendy? Ano, já jsem to přímo říkal na začátku. A to totiž jeden konkrétní případ. Lidi zajímá vždycky praxe. Kolem Prahy se přepadávají domácnosti. Policie, státní policie se může rozkrájet a nestačí tam přijet, já bych za a městským policím dal stejné pravomoci jako policii státní a moment. A veškerá silová složka z ministerstva vnitra by byla dobrá přeřadit pod ministerstvu obrany a ministerstvo vnitra, které má vlastně takové správní záležitosti spojit s ministerstvem pro místní rozvoj ještě zároveň, teď je nějaký zákon, který má zakázat domobranu. Ovšem ta domobrana třeba ve Švýcarsku zajišťuje to, že se nemůže stát co u nás. Spousta lidí by chtělo samostatně e, nějakým způsobem se starat o bezpečnost své obce. A to by mohlo být něco takový podřazené pod to ministerstvo obrany, kde by byla i ta policie, jako byl dřív svazarm. prostě byli to lidi, kteří dejme tomu, dneska je velký problém ministerstvu obrany sehnat brance, kteří jsou na tom fyzicky dobře. A k tomu je potřeba už ze zdola vést, vést lidi k tomu, aby k tomu přicházeli. Pane Laudáte, jak může být nebezpečné otevření téma změny agent jednotlivých ministerstv TEF a, a, a rezortu? Je to nebezpečné vždycky pro úředníky, pro ministry, jejich náměstky, ty vedy, kteří si tam sednou. To dvě musí udělat premiér. Premiér to nedělá už dlouhou dobu, ale skutečně musí se jít na to z jiného konce. Odeska měla před časem teď to téma opustěvá, nebo už o něm aspoň nemluví, zjednodušme to. Pan Baxa, šéf nejvyššího správního soudu, říkal, prosím vás, proškrtejte zákony. Tam to má začínat. Jo, to je jedna, dejme tomu věcná stránka věci. Jo. Tady se prostě typická ukázka. Když chci odvízt pozornost, tak řeknu, že součí ministerstvo dopravy s hospodářstvím. Ten projekt není nový, přišel s ním když. Co chtěl premiér uh, odvést pozornost od toho, že mu nevyšel tak s panem Kremlíkem? Uh, no, že tady někdo vypsal zakázku za 100 miliony prostě na neřekci říct, že bagatelní software, ale software, který i kdyby se pořídil za 70 milionů, tak 70 milionů. No a zachoval se správně 400. Když pokáral svého ministra a odvolal ho z funkce za to, že to nezvládá. O, tak já si myslím, že za ty dvě věci se má odcházet okamžitě a je to jedna z mála věcí, kde bych asi s Babišem souhlasil. O, takže takže má to začínat u reformy práva. O, nedělejme reformy, které lidi boj. Oni potřebují jasný, jasně definované právo a úsporný stát, protože všechno, co je neúsporné na státě, znamená, že o tom stavíme dálnice, abych tady pana Sehnala doplnil vedle velkého problému s úrovní českého vzdělání a jak je pojato. Máme tady další výzvy ekologie, krajina, máme tady výzvy sociální, doslova výbuch. Jako nemůžeme poslouchat, že jeden den je potřeba penzijní reforma z současného premiéra a druhý den poslouchat, že vlastně není, že jen se bude přidávat. A pak, když mu někdo vysvětlují prostě demografickou křivku, tak najednou, že se bude muset udělat. Jo, to je od zdi ke zdi, ty lidé nechápou do houbky nebo do nějaké hloubky, aspoň politického managementu ty problematiky a z toho to potom vychází. Ale skutečně začněme tím, že se začne proškrtávat právo, likvidovat staré normy. Dneska nikdo nemůže říct v téhle zemi, že se chová podle práva, protože to neznají ani specializovaní odborníci. Je tam zmatek. To znamená, hledejme obsah toho státu, co má dělat a potom, a nehledejme nějaký náhražky typu, že vyzbrojíme lidi, prostě každá země má jinou tradici. Mimochodem, Švýcarská brána je proto, aby bránila hlavně e, proti vnějšímu nepříteli Švýcarsko. E, dneska z hlediska vývoje technologií je to překonaný koncept do jisté míry, protože potřebujete kompaktní techniku a armádu, kterou nemůže mít někdo na zahradě. Nicméně prostě skutečně musí se začít upravovat. Pane Sehnale, šlo o testovací balónek premiéra Andreje Babiše, aby mohl na konci říct, dokázali jsme zredukovat počet ministerstev, když se nám to u těch úředníků až tolik nedaří, když my se k tomu dostaneme. A, A nebo to byl prostě, jak říká pan Laudát, zastírací manévr. Já odpovím na obě vaše otázky, i tu na tu předchozí, jestli je potřeba šáhnout toho kompetenčního zákona. Je z roku 1969, už to datum vzniku poukazuje na to, že v té době asi uspořádání společnosti bylo jiné, prostě schopnost dostávat k informací a podobně byla jiná. Takže ten zákon už má, už má jaksi starou strukturu a, bylo by potřeba se na něj podívat novýma očima současné společnosti. A co se týká teda hodnocení toho dostřednosti a odstřednosti, názoru pana Babiše je potřeba třeba připomenout, že 1. 8. 2019 vyčlenilo se Národní sportovní agentura právě z toho mnou jaksi ostřelovaného ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. To znamená, to byl proces, kdy se pak z ministerstva vyčleněvalo. A já si myslím, že v neprospěch té, toho sportu. Já třeba, když jsem koukal na rozpočet hlavního města Prahy, který je pro mě si učím indikátorem, je to 82 miliard, ale, ale prostředky na sport, které bývaly kolem 800 milionů korun, se každý rok stenčují zhruba o 100 milionů a poslední schválený rozpočet už jenom 400 milionů, což je 0,1 z rozpočtu Prahy. jsou my městské části, já jsem místo starosta v Letňané, my na sport dáváme 1% z rozpočtu. Takže tady je vidět, že, ten, že by nám chyběl Rafan, teď řeknu to slengové slovo, který právě za ten sport bojoval a obávám se, že pan Hnilička i díky tomu, že je vyčleněn z té gestce ministerstva školství, tak nemá šanci argumentovat těm ostatním před stavitelům ostatních ministerstv, že sport je součástí moderního života, že to má dopad do těch 300 miliard, který utrácíme za zdravotnictví, protože sportující nebo přiměřeně sportující člověk je přece zdravější a bude méně čerpat z těch nemocenských dávek. Takže tady poukazují na to, že, že ta pan Babiš odstředil sport, za mě měl zůstat v tom ministerstvu školství. Byl byste podobně kritický i k nápadu, který měla uh, předchozí vláda, nebo nebo ona nebyla úplně předchozí, ale v předchozích letech, který se týkal uh, uh, ministerstva pro uh, vědu a výzkum? Já se pořád domnívám, že ten počet ministerstv v 14, který máme... že plně ze 100% pokrývá potřeby této, této, společnosti a je potřeba se samozřejmě také vznikají nové disciplíny, ať už vědní disciplíny, společenské disciplíny, společenské sítě, že je potřeba beď... Uvážit s dlouhodobou perspektivou, pod které ministerstvo, tak která agenda bude zařazena, ale ne vytvářet další pomocné složky, další ústřední orgány státní zprávy. Nechme to pod těma Pan Hanik reagovat? Já chci reagovat na pana Laudáta. Nesouhlasím s tím, že nemůžeme přejímat to dobré, co je někde jinde, jako v tom Švýcarsku. Já myslím, že ta akce zakázání ty domobrany, kde ty lidi chtěli za svý vlastní peníze a bez, bez honorářů, bez, bez mest ochraňovat své spoluobčany, že to byl špatný, špatný nápad, že to je špatný nápad. To by se mělo využít pro dobro našich lidí a dobro naší republiky. To znamená podřadit to pod nějakou složku, pod ministerstvo obrany nebo pod něco a ty lidi nechat, aby třeba i ty mladí kluky naučili, aby byli trošku pohybově eh, zdatní a tak dále, to všecko. Já, já, vím, vy jste byli v těch stát, nebo vy jste byli v těch funkcích vysokých, ale vy to vidíte ze zhora. Je potřeba se na to koukat ze zdola, jak to vidějí lidi. Pojďme se vrátit zpátky tedy k tomu, k té obecné debatě, která se týká počtu ministerstv a rezortů. Mirek Topoláne chtěl před osmi lety zredukovat počet rezortů dokonce na devět, alespoň tak to připravovalo i ministerstvo vnitra, které mělo dokonce připravený svůj návrh. Proč se to vlastně za ta dlouhá léta nepovedlo, e, řekněme, jak e, změnit ty agendy pod jednotlivými rezorty, tak i zredukovat třeba počet, počet ministerstv, pane Laudáte. Já jenom krátce zareaguju na pana Haniga. Tím, že něco nefunguje, tak prostě nebudeme přeci stavět další položky a další složky prostě na řešení problému. To je to, co mluví pan Sehnal. Prostě na, na, na místě školství někdo nezvládal agendu sportovní, tak vytvoříme další úřad. Takhle se v tom utopíme. A to všechno stojí další a další peníze. Je to i vytahování peněz mimo dosah politiků, kteří pak skládají účty občanů. A co se týká těch, té vaší otázky... Skutečně zrušit zbytné agendy, říct si, kde se překrývají agendy, protože velmi se překrývá například tady padlo věda a výzkum. To, to spadá částečně do gestce ministerstva školství, ministerstva dopravy ku podivu části věcí a pak ministerstvo hospodářství. A ty ministerstva se perou mezi sebou. To znamená, je potřeba utřídit ty agendy, dát to jednomu ministerstvu a pak je možná redukce. Celkem chce by se například mohlo zrušit ministerstvo pro místní rozvoj, protože stavební agenda se hodně překrývá s činností to je hospodářský prostor, s ministerstvem průmyslu a obchodu. Cestovní ruch se velmi překrývá s kulturou a když jsme chtěli, aby toto ministerstvo bylo postupně zrušeno, tak bylo argumentováno, kdo by dělal evropské fondy. Jo, takže vždycky si a nebo ministři, kteří si tam sednou, aby nepřišli o židvej, tak začnou argumentovat tím, že to je potřeba. To znamená, musí se začít skutečně znova od u agent, u zákonů, a pak samozřejmě logicky, a je otázka úplně jedno, jestli prostě to bude devět nebo dvanáct ministerstev, ale to, co je podstatné, buď ta ministerstva jsou funkční nebo nejsou funkční. Tady možná, kdybych zareagoval možná přímo ano. na pana Laudáta, zmínil právě vědu a že věda je součást ministerstva školství. A mě to třeba, ve mě to jak si inicuje, proto to vidím v praxi, že ta věda je odtržená od toho průmyslu. Takže si mnohem lépe bych uměl představit, že věda by byla pod ministerstvem průmyslu, protože to se pětí té vědy ve smyslu jaksi e, zlepšování prostě technických parametrů výrobků, technických parametrů procesů je přímo spěto s průmyslem. A dneska do vědy dáváme, tuším, že to je 40 miliard a vrací se nám kolem 2, 3, 4 miliard ročně. A to jsou převážně patenty pana profesora Holého, které jsou v oblasti léčiv. A tyhle ty desítky miliard, které tečou do té vědy, tak pro mě, já bych jim měl takový příkrašek, že jsou trošku akademické, pro mě ty peníze. A právě tím sepětím mezi průmyslem a tou vědou, aby ty výzkumáky a podobně, aby pracovali ve prospěch toho průmyslu a zlepšovali jeho parametry, ten delivery indexu schopnost dodat včas a v řádné kvalitě, to právě by mělo být to sepětí vědy s, tou, s tím průmyslem, s tou praxí. Pane Haneku, váš pohled na to, že no. rezort dopravy a rezort průmyslu a obchodu vede teď jeden minister, Uh, někteří politici uh, i politologové říkají, že jsou to velmi složité rezorty, rezorty a že, uh, by, uh, že jedna osoba to nemůže zvládnout. Jak vy se díváte na tu situaci, kdy premiér Andrej Babiš oznámil, že do konce tohoto volebního období povede tyto dva rezorty jeden ministr? To by se podařilo, kdyby byla, když třeba by a vyhrálo Pohled 50%. Pohled na to, jestli dva složité myslím, rezorty, to je pořád. ministerstvo dopravy a ministerstvo průmyslu a obchodu může řídit do konce volebního období jedna osoba. Já si myslím, že ano, že to je bez problémů. pokud by to nebylo možné, tak by asi to tak nebylo zařízeno. Ne, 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 nemá ministerstvo dopravy samo tolik problémů, výstavba dálnic, nezahajování staveb, naopak ministerstvo no. průmyslu a obchodu, špatné čerpání finančních Máte pravdu. Máte pravdu, ale to by se mělo spojit s ministerstvem spravedlnosti. Protože proč má ty prostoje? Protože se nedaří vykupovat pozemky. Proč se nedaří vykupovat pozemky? No a proto se ptám, protože jsou špatné zákony. Jestli to může zákony. jedna osoba, jeden ministr v čele těchto dvou rezortů zvládnout? Uzdobnout. No samozřejmě, že to zvládne i dva, i kdyby byly tři rezorty, tak to nezvládnou, dokud budou tyto zákony. Čekalo se 20 let, kdy nějaká farmářská milosti milostivě si převezme nějaký jiný pole. No, v Německu to není možný, tam je vyvlastnění a hotovo dostane peníze. U nás to není možný, každý spekulativně nakoupil pozemky třeba a teď na tom sedí a nedají se vystavit ani dálnice, ani koridory, nic. Prostě je potřeba změnit zákony, aby byly tak, aby to všechno mohlo být rychleji. Kdyby tam byl minister dopravy, genius, tak stejně nic s tím nez, nezmůže. Pane budáte, je vnímáte nějaká rizika toho, že tyto dva velmi silné a problémové rezorty povede jedna osoba? O, tak evidentně nebude mít, není v časových silách za současného nastavení legislativy a stavu, v jakém se nacházejí instituce zřizované ministerstvem dopravy a teď je to, že docela to ještě v trošku lepším stavu, naprostá katastrofa je ředitelství silnic a dálnic. No, prostě politici si řekli, že v dopravě se dají těžit peníze, každý má řidičák, nebo téměř každý, tudíž rozumím dopravě. Ono to tak není a ty výsledky se dostavily. Takže takhle se to nedá, prostě to, to, co říká pan Hanik, nic není zadarmo, ale... Prostě tady on říká i, že za to můžou zákony. Zákony jsou složitý a jsem příznivcem toho, aby se výrazně zjednodušil, už jsem tady o tom mluvil, legislativa, protože je nesmyslně, nesmyslně složitá, je nesmyslně zneužitelná. My máme takzvané hravé právo. To znamená, vy můžete na formálních věcech prostě si, si testovat, je to u soudu, je to ve státní správě, ale pan Hanich zapomíná na jednu podstatnou věc, že i podle těch zákonů se dá stavět. Věřil, že ministerstvo řídí nemehla a e, navíc prostě máme čím dál horší výkon a odbornost státní zprávy za každým jedným zablokováním, například zvědět, od některých iniciativ občanských jakékoliv silnice, dohledáte konkrétní pochybení úředníka nebo úřadu. Pražský okruh, stavba tzv. 511, se nestavila a ať už schválně, nebo z nebo prostě nějaké... Takhle tady mohli jednotlivé stavby, Přesně které tak, jsou Jde o to, jestli je to je k prospěchu věci, aby tam byl pan Havlíček, o kterém pan premiér tvrdí, že je pracovitý a že zvládne dva rezorty, anebo je prostě potřeba, aby každý rezort měl svého ministra. Situaci, tady, v jaké je ministerstvo průmyslu a co má rozhodovat, mám na mysli další prostě budování energetických kapacit České republiky a ve stavu, v jakém je ministerstvo dopravy, tak je to velmi velký nesmysl. Pane Sehle. No, já si myslím, že to je naprostý nedostatek personální práce na stejně hnutí. Ano, že prostě má tady jednu osobu. Já si pana, pana ministra Havlíčka nesmírně vážím pro jeho pracovitost nasazení, ale prostě agenda jednoho ministerstva, pr ministerstva dopravy a agenda ministerstva průmyslu to jsou tak obrovské porce práce, že mi připadá, že je v nelidských možnostech, aby jeden manažer obsáhl takovéto dvě věci, aniž by to bylo na úkor té funkce. Takže já si myslím, že je potřeba, jak si. Kouknout se po jiných kandidátech. Na druhou stranu my jsme tady hovořili o slučování, ve smyslu, jak si. Poučet ministerstve. Možná, že tady ještě nezazněl nápad pana Babiše slučování ve smyslu jaksi budov. To znamená, je či není zájemem sloučit ta ministerstva, která jsou roztříštěná do několika desítek budov do jedné budovy. A tam se přiznám, že už třeba tomu, tomu prvku manažersky rozumím, že mít to ministerstvo roztroušeno někde po deseti budovách obtížně se nám to bude řídit tím ministrem. Sesadit je do jedné budovy si představím. umím. Teď je otázka, jestli má. Sesadit, uh, uh, rezorty do jedné jedné anebo se stagit všechna ministerstva do vládních. a to je ta otázka. Já samozřejmě jako, jako místo starosta v Letňanech mám tu problematiku velmi zažitou, velmi čerstvou. E, jak si jako místo starosta v Letňanech říkám, ano, my vládní čtvrť chceme, ukážu i rychlý obrázek, proč ji chceme, protože tohle jsou všechno bytové projekty, které by měly v Letňanech nastat. Je to celkem 15, možná až 20 tisíc bytů. A já jako pravicový politik se zodpovědně ptám, kde ty lidé budou pracovat. A vidím právě tu příležitost v tom, že tam vznikne nějaká administrativně úřední čtvrt, kde pro ty lidi práci najdem. Ale ten ale to je pohled jaksi lokální, že letňany by z toho profitovali. Pokud na to budu koukat očima jaksi univerzálního politika, tak si myslím, má smysl sesadit ty lidi z jednoho ministerstva do jedné nebo dvou víc větších budov, aby se snadněji řídili. Dojde tam nepochybně i k úspořité pracovní síly na těch ministerstvech. Jestli jít až do té formy, že sesadím všechny úředníky na jedno místo, tam už by bylo trošku opatrnější. Pane Hanegu, sesadí všechny úředníky, všechna ministerstva do jedné vládní a nebo jenom to, o čem mluvil pan Sehnal? Já uh, jako tři. rozumní nechtějí ovšem rozumovat. Tady je vlastně odborník na Letňany, pan místo starosta, já bych s ním prostě souhlasil. Problém je ovšem ten, když to se sadíte do jednoho místa, tak co s dopravou? to se musí řešit taky doprava, parkovací místa, to všecko je komplikace, která nastává pro vaše občany v Letňanech. Čili já jsem konzervativní politik, já bych to nechal tak, jak to je, protože každá změna, říká jeden starý národ, je jenom horšímu. Pane Laudáte, jak vy se díváte na vládní čtvrť? Já si myslím, že to není současný pro, velký problém a velká výzva. I kdyby se ušetřilo, a nejsou to malé peníze, například 500 milionů korun ročně na nájmu, protože stát si i pronajíma, ale já si myslím, že spousta těch pronájmů by se ušetřila jenom prostým seškrtáním počtu úředníků a počtu věcí, které dělají a popravdě řečeno dělají zbytečně. Velmi informoval ty oblasti. A na, na druhou stranu bych, bych před tím, aby to nebylo jako akce Praha má nový magistrátní úřad. Do dneška některé prostory jako radniční domy nejsou obsazeny, teprve teď se to začí nějakým způsobem částečně byly zrekonstruovány. V podstatě od té doby, co došlo ke sestěhování do Škodová paláce, kam se nedá přijet autem, kam, kde prostě se nedá zaparkovat, kde se, kde se je, byl obtížný prostě pohyb prostě postižených lidí, invalidů, tak starých lidí, tak se to muselo nákladně přebudovávat. No to jsou opravdu ekonomické kšifty jako hrom. To znamená, já si myslím, proč ne, někdy například Ministerstvo životního prostředí má velmi nedůstojné sídlo, byť je to moderní barák ve Vršovicích, nebo rádoby moderní, ale je to nedůstojné, tak to dílčím způsobem řešit, ale tyhle ty hudá akce rychle někam. Ale skutečně já to beru, že to byla obdoba Bémovy olympiády. Odvést pozornost od skutečných problémů, od toho, co je naléhavé. my máme opravdu jiné naléhavé potřeby řešit. A už jsem tady o nich mluvil, abych se opravdu neopakoval. Já se obávám, že musím zareagovat pro tu problematiku. Oprostím, krátce. Krátce. Jestli někdo chce postavit za 10 miliard administrativní komplex, tak jak si při běžném nájmu, který se dneska pohybuje kolem 6%, tak vlastně to jakoby nájemné, které by z takové komplexu získali je 600 milionů. Takže pokud dneska platí stát, řeknu 350, 400 milionů, tak ty nově vybudované budovy, a tady zdůraznu, stát musí stavět v té nejvyšší energetické hladině, tak by byli schopni poskytnout vyšší nájemné. Takže já v tom nespotřebuji Úspou nájemného. Já v tím spatřu tu manažerskou schopnost lépe uřídit ten úřad, ale možná ho i lépe zpřístupnit občanům, protože my tady pořád diskutujeme ministerstvo-ministerstvo a nás by měl zajímat občan a občan zajímá vzdělání bydlení. To jsou dva hlavní prioritní směry, který občan chce slyšet a je mu jedno, který minister mu tyhle ty dvě priority zabezpečí. Tak pánové, očividně bychom se mohli o tématu redukce ministerstev, agent a úředníků bavit ještě déle. Náš čas vypršel. Děkuji, že jste si udělali čas. Petr Hanik rozumí. Naschledanou. Frankišek Laudát, klub, angažovaných nestraníků. A Pavel Senal ODA. Úspěšný den, děkuji. Téma, ke kterému se určitě ještě v politickém spektru vrátíme, zase za týden se těšíme na viděnou.